Hlavními sponzory druhého plesu BK Děčín jsou Deska, Becherovka, Sanex, Dámský svět, Let Media Group, K1X, GPD, Centrum pivovar Děčín, Horejsek, Rehabilitace Kateřina, Přátelé Lososa a Spodní prádlo Šarm. 24. ledna 2014 se na děčínské střelnici uskutečnil již druhý ročník tradičního plesu BK Děčín. Nasaďte společně s námi atmosféru celého večera. Musím přiznat, že jsem profesionální basketbalista už 12 let a něco podobného, co tady zažívám v Děčíně, jsem ještě nezažil. Ale to říkám upřímně, tady se to dělá trochu jinak, tady se to dělá trochu upřímnější, má trochu jiný úrovně a jsem rád, že můžu být, ale fakt jsem rád, že můžu být součást toho. Děčín je můj devátý klub a tohle jsem v životě nezažil ani v cizině, takže tohle je dobrý nápad. Každopádně se trošku uvolnit a i poznat nějaký lidi, který vlastně v životě nepoznáš z hřiště. V rámci večera proběhla charitativní dražba o dres Luboše Bartoně a o večeři s trenérem Pavlem Budinským. Celý výtěžek putuje na dětské oddělení nemocnice Děčín. 13 000 potřetí. Velký pokles. Pána předsedy, které žil tento fantastický dres a obrovská gratulace, protože 13 000 právě tady poputuje na konto dětského oddělení nemocnice Děčín. V hodnotě 25 500 korun v nemocnici v Děčíně. No ale to si zaslouží velký potlesk, dámy a pánové. Já bych také vám chtěla poděkovat jménem dětského oddělení nemocnice v Děčíně všem dražitelům i těm odvážnějším. A chtěla bych teda BK Děčín poděkovat i nejenom za dnešní aukci a vydařený ples, ale i za celkovou spolupráci. Návštěvy předvánočních hráčů a týmů. Moc děkuju. Jak říkáme, má to smysl. Jo, to je nejdůležitější, že říkáme, to má smysl.
Fanoušci vytvořili na této ojedinělé akci skvělou atmosféru a dokázali, že jsou z hráči jedna velká rodina. Je to tady spáte mezi sebou. Hráči prostě dýchají s fanoušima, fanoušci mi dýchají s hráči a je to na daleko vyšší úrovni než to, co jsem byl zvyklý předtím. A už jsem něco za sebou odehrál, už něco mám za sebou a myslím, že mám na to, abych to soudil. A co fanouškům vzkazují samotní hráči? Cokoliv, kdokoliv sem přijde, tak je narváno. Takže bych chtěl tím poděkovat a ať to vydrží a doufám, že na konci budeme spokojení my diváci, že prostě, kdyby to byla placka, tak mejdan pokračuje. Je to neuvěřitelný pocit, mít takový fanoušky mi za zády a fakt si to strašně vážíme. O skvělou atmosféru se postarali také tanečnice Her Majesty. Vrcholem večera bylo půlnoční překvapení, které bylo již tradičně v režii samotných hráčů.
trema je jenom pozitivná věc, záleží jak se na to koukáš, ale určitě nějaká trema byla, ale jenom to pozitivná. No. Vystoupení, pecka jak hovado. Je to těžký překonávat sami sebe, stále dokola, ale já myslím, že dneska jsme do toho vtáhli nakonec úplně všechny a to bylo skvělý, takže celý Střelák tancoval s náma,